hluboko pod ledovcovými velikány Himaláje leží smutné království bezútěšných kamenných polí, studených písků a rozdrcených skal. Tisíce metrů pod svahy nejvyšších vrcholů země se otvírají chladné kaňony, na jejich dně se odehrává tisíciletý boj kamene a divokých peřejí horských veletoků. To jsou údolí, na jejichž dně dosud člověk nestanul. Nejhlubší údolí světa. Vzpomínám si, že jsme to pili jednou s Wolfíkem. No to byli furt. Takže si měli hrníček. Hrníček, ano, ten plan dal. Na přídi na karabině hrníček, ale tak bylo horko strašně, že jo, v neoprénu, tak jsme se polejil. No, pili jsme. Já bych mě to úplně čistá voda. Úpravou pracně sehnaného dříví začala stavba speciálního plavidla na hlavní a nejtěžší úsek plavby. Řeč rukou dokázala vše potřebné vysvětlit i místnímu truhláři, který měl zhotovit prkna k upevnění konstrukce pro lodní motor. Obyvatelé Gilgitu pomohli při nafukování 8metrových válců, sloužících za základ tohoto ojedinělého plavidla. Bylo vyrobeno ve svitavském národním podniku Technolen pro sjíždění obtížných horských řek, které nelze proplout na klasických lodích.
Plášť válců, zhotovený z polyamidové režné tkaniny s nánosem PVC, chrání před ostrými skalními výčnělky vnitřní nahuštěnou duši. Konstrukce i ovladatelnost této lodi byla důkladně ověřena na velkých sibirských řekách. Tam si také vysloužila důvěrný název Matilda. Po vyhlídkových jízdách s hudbou a členy gilgitské lokální vlády skončila příprava k vyplutí. Krajina kolem řeky je stále pustší. Matilda vjíždí do 300 kilometrů dlouhého kaňonu, který protíná hlavní hřeben vysokého Himaláje. Já si myslím, že takže peřej číslo 39 je tamhle ta za rohem, a tenhle ten velký kámen, to je 39. Přítok od Čongry je tenhle, tady byl velký vracák a tady napsal uražená vrtule od motoru, zoufalá práce zemly. Tady jsme urazili vrtuli a chytili jsme se v tom vracáku. Za letních povodní se tímto údolím žene 10 000 tun vody za sekundu. To je 2krát víc než v Niagarských vodopádech, anebo 5krát tolik, co protéká Dunajem v Bratislavě. Indus pramení v Tibetu a k Himalájím připlouvá jako plnovodná velká řeka. Neustále si prohlubuje cestu napříč vysokými horami, které dodnes nestratily svou tektonickou aktivitu, stále rostou a stavějí se řece do cesty. Začíná souboj o přízeň řeky i o prvenství, které bude natrvalo zapsáno do historie himalajských výprav. Souboj s živlem, který neodpustí jedinou chybu, jediné zakolísání. V těchto skalních soutězkách je řeka široká pouze 30 metrů a hluboká kolem 40 metrů. Tlak 1 000 tun vody je ohromný. Málo které plavidlo dokáže těmto spoustám odolat. Nevzhledná a nesouměrná Matilda však svou kvalitou přesvědčuje. Na plavce začínají působit i další nepříznivé vlivy. Únava, zima, nedostatek potravin i zdravotní potíže. Vysiluje i neustálé napětí a hledání průjezdu 117 velmi těžkými peřejemi.
18. den plavby se před námi objevuje nejtěžší peřej. V mohutném rozhraní vodních proudů je zadní část lodi skoro minutu vtahována do hlubin. Jen náhodou nedošlo k převrhnutí. Osm 20 dní trvala cesta plná dobrodružství, odvahy, ale i strachu. Řeka je život a pohyb. Stále je jiná a stále tatáž. Divoká, neskrotná a lhostejná k plavcům na svých zelených vlnách. Své podmínky klade s královskou přezíravostí a nesmlouvavostí silnějšího. I nadále bude lákat vodáky plavit se po této jedné z největších horských řek na světě. Ale nikdo z nich už nemůže být první. Jako účastníci československé výpravy Indus 75. Chceme vám přiblížit průběh této výpravy, která si určila náročný cíl. Prvosjezd jedné z nejtěžších horských řek na světě, posvátné Gangy v indickém Himaláji. Vodáci mívají zpravidla protichladové obleky a plovací vesty. Tady však byla nejdůležitější část výstroje, ochrana hlavy proti spalujícímu slunci, pod kterým celý den pojedeme. A tak, když jsme se naposledy osvěžili,
vyrazili jsme na 60kilometrovou plavbu po této pouštní řece. Začal charakteristický ruch základního tábora u břehu Gangy. Hlavní činnost se týkala stavby člunu. Kompresorem jsme postupně nafoukli všech 6 dlouhých válců. Každý má pevný obal a uvnitř neprodyšnou duši, která musí přesně sednout. Po týdnu byla stavba Matildy u konce a také ostatní podmínky byly vynikající. Skončily monzunové deště, řeka klesla na ideální úroveň, všichni byli ve výborné duševní i tělesné kondici. Věděli jsme, jaké obtíže nás čekají a Ganga nám přestala být obávaným nepřítelem, naopak jsme se na ní těšili. Předvečer startu však došlo při tréninku na kánoji k tragické události. Utonuli 2 naši kamarádi a všechny naděje a plány se zřítily. Tolik potřebné štěstí se k nám obrátilo zády. Sjezd horní Gangy, jedné z nejtěžších i nejzajímavějších řek světa, zůstal pro nás neuskutečněným snem.